Ali Giulio. Chceš zatknout i mě? Ne. Chtěl bych s tebou mluvit. Teď nemám čas. Vyslechni mě. Kolikrát jsi říkala, že chceš být šťastná, co? No kolikrát? A koho teď máš vedle sebe? Jeho. No podívej se. Vidíš ho? To není člověk, ale netvor. Sakra, nech mě. Držel se tvýho dědečka a vysával mu krev jako pijavice. Můžeš mi vysvětlit, proč jsi přijela? Chceš vidět, jak pláču? Neuvidíš ani slzu. Koukej. A víš proč? Protože on byl jako ostatní. Prostě jako všichni. A já jsem se v něm zmýlila. Jako v tobě. I jeho jsem milovala. Taky omyl. Přece se nenecháš zničit jako tvůj otec, ne? Já nebudu jako on. Poučila jsem se. Ne, prosím tě. Prosím tě, neodcházej. Julio, prosím tě, neodcházej. Zůstaň u mě. Říkala jsi, že chceš vést jiný život. Nech mě, Corrado. Nesmíš odejít. Pusť mě. Proč? Řekni proč. Já nechci, aby si odešel. Prosím tě, nech mě jít. Já už tě nechci ani vidět. Budu tě držet, rozumíš? Slyšíš, pusť mě. Kde to? Je zpátky. Půjdeme pryč, miláčku. Odjedeme domů. Máš radost? Corrado. Greta. Ty jsi čím dál hezčí, tak co? Nezlobí tě? Bratr Bernardo říká, to je Corrado. Taky něco hledá. Půjdeme, Greta. Pustí Corrado, musíme už jet. Ne, to ne, neber jí do města. Nech jí na venkově, v klášteře. Tam jí bude dobře. No, Greta, půjdeme. Nezdržuj, máme na spěch. Corrado! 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 Greta! Corrado! Ale stejně vyhrál. Ne. Prohrál. A všechno.